Tak dneska asi až na posledních 10-12 minut byla Boleslav lepším týmem a zaslouženě vyhráli. Dneska chyběl pohyb, chyběla taková lehkost a dostali jsme se do hry, říkám, někde až o té 50. minuty a to je málo. Děkuji vám, pane trenére, předávám slovo Adam Lacek nebo pan Kuna tím směrem. Dobrý den, mě zajímá začátek druhé třetiny, kde jste vlastně dvakrát inkasovali, ale ani jednou to nebyl uznaný gól. Byla taková fáze zápasu, kde se to mohlo zlomit, nebo přece jenom jste tam byli tak pod tlakem, že to možná trochu otázka času, kdy to tam napadá? Nevím, tak samozřejmě ve druhé třetině měla Bolka tlak a ty góly, tak jeden byl písknutý dřív, protože tam bylo nějaký zranění na druhé straně a druhý si myslím, že byl evidentně kopnutý nohou, takže to asi bylo správný. Ještě jednou zopakuju, dneska si Boleslav byla lepší a zasloužila se vyhrát. Děkuju, Františku, předávám slovo Pavel Ryšavý, Deník Sport, prosím. Nevím, tak dvakrát jsme to tam sem dostali na kotouč, dvakrát nám to vyhodili, jednou to bylo po buli, takže se musíme rozebrat, nebo spíš se nějakým stylem být silnější a vyhrát buli a dostat se na kotouč. To je asi základ přesilovky, pokud buli prohrajeme a jedeme dozadu, tak je to samozřejmě těžké. Celkově v minulých třetinách tam Volka měla tolik střel a bylo to lepší. Cítil, že vám fakt dělá problém to, na co jste asi upozorňovali, to znamená ta rychlost, ten led, ty brutálně rychlý kontry. Řeknu, měli lepší pohyb, ale já věřím, že zítra to bude úplně nejlepší zápas. Developerská společnost D+D Real, generální partner HC Dynamo Pardubice.